Dámy a pánové, právě posloucháte Kabinet podcast. Pokud tady nemáte odběr, tak určitě doporučuji ho dát, ať vám další skvělý podcast neunikne. A taky mi prosím dolů do komentářů pište, koho byste tady chtěli vidět příště, protože se snažíme to dodržovat. Protože i dnes jsme to dodrželi, psali jste si hodně o Kimli. Ahoj. Ahoj, ahoj. Mám tady českou influencerku, jmenuji se vlastně celým jménem Kimli Tranová. Kimli Tran. Ještě tam jakoby ty, ale to je hodně nepodstatný. OK. Jak ti říkají vlastně kamarádi Kimli? Kimli mi říkají, no. A dostala jsi nějakou přezdívku třeba i ve školce nebo ve škole, jako českou? 100%, no je samozřejmě. Byla jsi třeba Kateřina, nebo? Samozřejmě, byla jsem Linda. Cože? Oni se většinou se snaží jakoby, vlastně Kimli, jasně. No, jakoby to Liž, jo, tak jako Linda. Linda. A nepoužíváš to? Ani jsi to nepoužívala? Ne, já jsem to používala nějak na střední, už jsem si řekla, že jakoby už nechci být. Ne, no, na Gimplu vlastně jsem si řekla, že už nechci být jako Linda. Tak jsem si řekla, ne víc, to budu Kim. A pak jsem to ještě elevatela jakože na střední a řekla jsem si, víte co, dám tam celý jméno, budu Kimli. Ježiš, ale to je krásný, jako se divím, že vlastně ti dali to český jméno, když jakoby tohle, většinou to dávají, když se to blbě, že jo, nějakým způsobem jako vyslovuje. Třeba můj manžel je Kung, tak když to je Kája prostě, Kung, jako co že to jako, ani já, mně to nejde prostě. Jako zrovna já mám asi nejjednodušší větnamský jméno, co jsem jako slyšela, protože tam se to přesně čte tak, jak jako se to píše, že to není jakoby podle té větnamský, třeba moje kamarádka se jmenuje Phuong, anebo takhle. A prostě jakože ne každý to dokáže vyslovit, ale já si myslím, že to Kimli nechtěl, nebo takhle, mě to dalo ta učitelka ve školce, mi dala přezdívku Linda, protože řekla, že Kim je moc těžký. Ale je co? No. Protože to je s někým i a ne s tvrdým, nebo jako, Já nevím, no. Já si myslím, že v tom hrála role, že nejsou zvyklí jakoby na asijský jména tolik, tak prostě to chtěli jako zjednodušit pro ty děti možná a udělat český. Ještě než začal vlastně tady ten podcast, tak my jsme se tady s Kimli bavili o tom, že její rodiče umí česky. Plynule? Domluví se. Takhle. Můj táta je tady fakt jako dlouho. Můj táta je tady už od 17 let. Právě, takže on jako už tady hodně žije. Rodiče neumí psát moc dobře, ale to podle mě jako není tak důležitý, jako to, že se hlavně jako dorozumí. Takže si myslím, že v porovnání s ostatníma vietnamskýma dětma, tak jsem to měla nebo naštěstí vlastně fakt jednoduchý a zaklepu, že jsem nemusela tolik lítat po úřadech, No, to jako někteří jako český děti vůbec neví, ale ty malí vietnamský děti bohužel musí chodit na úřady a překládat rodičům věci, který vlastně vůbec ani neví, jak se to řeknou ve vietnamštině, v češtině. Ani v češtině nerozumíš, co to vlastně je. Jaký daňový přiznání. Tak teď to vtery přelož tady rodičům. No, absolutně netuším, že jo. Takže a hlavně, jak já jsem v tom fakt nevyrůstala, tak já vůbec netuším tyhle věci, jakože abych přeložila rodičům jako všechny tyhle věci. Proto jedna nevýhoda u mě je, že já neumím moc dobře vietnamsky. Jakože mluvím, dorozumím se, takový ty základní small talk s rodičema, s babičkou a tak, ale když už se jde na takový ty komplikovanější témata, jako na úřad, nepřeložím nic, přeložím ahoj. No a počkej, a jak jste se mluvili doma, jako česky nebo ve vietnamštině? Jako my se bavíme s tátou třeba česky. Jakože prostě, já vím, je to prostě zvláštní, protože třeba my se bavíme vietnamsky, ale když zapomenu nějaký slovo, tak to tam hodím česky a oni mi prostě rozumí. Jako moje máma mě, když jsem byla malá, tak mě hodně sekírovala za to, ať nezapomenu vietnamsky a měla pravdu, ale táta byl vždycky, to je jedno. Prostě. To jsi první člověk, který ho vlastně tady jako vidím, protože buď jsou to ty děti vietnamský, jakože ještě z té první generace, který vlastně jakoby umí česky, baví se mezi sebou, rodiče jim nerozumí. A potom je ta druhá generace, což už jsme jakoby v našich letech kolem 30, což mají svoje děti, mluví česky na ty děti a ty jsi něco mezi. A ty jsi úplně, víš, jako něco mezi tím. A jak se vlastně tvůj táta dostal sem jako v 17 letech, nebo proč, jak? Já vůbec nevím, já si myslím, že právě můj táta byl ta první vlna úplně, že prostě se sem jako přesunuli za lepšíma možnostma, lepší práce, budoucnost a takhle. A moje mamka vlastně je v České republice od 21, jako by ona přišla později mnohem. A protože ona studovala
teď nevím, jestli to můžu říct. Ona studovala v Rusku, Aha. ale nevím, jestli to můžeme jako takhle. To je jedno. Je to v pohodě, Jasně, jo? je to v pohodě. A ona studovala v Rusku účetnictví a jela na dovolenou do Německa a najednou se něco začalo dít, prostě nemohla prostě se dostat zpátky, takže prostě skončila v Praze. Jako hodně zvláštní. Jako já vůbec nechápu. A tak se seznámili jakoby... Oni se seznámili tady. Moje rodiče se právě potkali tady. Takže to je jako hodně zajímavý. A pak se vzali teda samozřejmě ve Vietnamu kvůli rodině a takhle. A to je taky divný, nebo ne divný, ale no prostě ojedinělý, protože většinou ty sňatky jsou domluvený. To taky spousta třeba posluchačů neví. To je pravda. Že vlastně Vietnamci to mají domluvený. Že i ty, co tady žijou v Česku třeba, Vietnamci, tak vlastně můžou mít domluvený sňatek z někoho z Vietnamu. A nevím, jestli to jde teďka, ale šlo to třeba 10 let zpátky ještě. Jo, to je hustý, já jsem na to úplně zapomněla třeba. Úplně mi to vypadlo. Jakože pamatuju si právě před těma nějakýma 7 lety, jak mi někdo řekl, já mám bratrance ve Vietnamu, chceš si ho vzít? A já ne, v pohodě, dobrý, to je ono. klidu. Ale jako když jsem byla malá, když mi bylo třeba 13, tak můj táta úplně, koho chceš? Mám tady 4 a prostě 4 kluky, můžeš si vybrat, koho si vezmeš. A já, ne, dobrý, v pohodě. A líbí se ti Vietnamci? Jakože vietnamský kluci? Asi jo, ale já jsem měla vietnamský přítele v minulosti, ale myslím si, že si jako nesedneme výchovou. Že jako mi přijde, že je hodně velký rozdíl, jak vychovávají vietnamský rodiče v České republice kluky a jak vychovávají holky. Jak vychovávají kluky? Já si myslím, že ty kluky tady jakoby vychovávají hodně, protože jak ve Vietnamu kluci jsou prostě mají silnější slovo, jsou prostě hlava rodiny a takhle, tak prostě ty kluci jsou hodně jako rozmazlovaní, jakoby. Že prostě dostanou všechno, co chtějí. A to je pravda, vlastně tchán mýmu synovi dovolí úplně všechno. Dobře, no. Víš, jakože prostě, co jsem já jakoby viděla a jakoby i mezi mýma jako vrstevníkama nebo kamarádama, co byli nebo co jsou Vietnamci, tak prostě fakt jako dostanou modrý z nebe a můžou cokoliv dělat. Jakože jim dovolej cokoliv. A zatímco ty holky hodně jakoby reprezentují tu rodinu, tak prostě se musí správně chovat, musí správně vypadat, musí se správně jakoby prezentovat, protože jsou jakoby ten obrázek té rodiny, dejme tomu. Tak prezentace, jak se prezentují tomu asi chlapovi, nebo jako klukovi. Chápu. Takže jakoby v tomhle asi mě to moc jako nesedí, protože často ty kluci jakoby nejsou tak skromní, jak by měli být. Ale jako určitě jsou výjimky. Chápu. A ty jsi vlastně teďka měla nedávno vztah s jedním Černochem. Ano, to můžu takhle říct. Ano. Kde jsi k němu přišla? Jak dlouho jste spolu byli? A už spolu nejste, ale jak to vzala tvoje rodina, protože chci celou story. Ježišmarja, tak vtipný. My jsme se poznali v Praze. On byl vlastně americký voják a měl základnu v Německu. Počkej, nebylo to základna někde u Weidenu nebo někde, nevíš, jaký to bylo město? Je to jako blízko Norimberku, asi hodinu od Norimberku. Jakože to fakt asi 2,5 hodiny odsud. Jo, já jsem byla i na té základně. Jo, tam byla i vlastně jedna taky, co natáčí na TikTok, byla já jsem myslím taky, taková zrská. Jo. A ona bydlí v Chebu, jako já jsem taky z Chebu. Fakt, ona pracovala na benzíce, já jsem na ní koukala, ano. Jak vždycky, jo. Takže ona je vlastně ze stejného města jako já a vím, že taky jako si našla nějakýho manžela, nevím, už jsou prý asi rozvedený, ale to, fakt, že taky, že taky na té vojenské základně to vím. No, to tam je trošku crazy. Dobře, tak počkej, k tomu se dostaneme. Tak dobře, tak jste se seznámili teda v Praze. Seznámili jsme se v Praze a byli jsme nejdřív jako kamarádi, znali jsme se a prostě jsme se jak jste se seznámili v Praze, jakože kde? Jo, v klubu, no. Jo. A právě my jsme měli společný jako kamarády, prostě nechápu, prostě se sešli lidi a měli jsme společný kamarády jako skupiny lidí a já jsem byla čerstvě jako ještě po rozchodu s jiným, takže my jsme byli jenom jako kamarádi, všechno jako v pohodě a nějak jsme se jako zblížili, že jsme si začali jako psát, ale fakt jenom kamarádsky
a nějak to vzešlo, že jakoby za mnou přijel ne na party, ale jakoby vyloženě za mnou, protože oni často ti vojáci z Německa, ty američtí vojáci chodili do Prahy kalit, protože tam v Německu to zavíralo jako moc brzo. A v Praze to je prostě takový trošku živější. No, takže tak jsme se poznali. Byli jsme spolu půl roku na dálku, jakoby přes to Německo, ale v porovnání s tou dálkou, co jsem pak zažila, to není na dálku. To bylo 2,5 hodiny cesty autem, to je v pohodě. A po půl roce moc se odstěhoval do Ameriky, protože mu skončila jakoby ta vojna, takže šel zpátky jako za rodinou a tak a my teď jako, co se děje vlastně, jak ten vztah bude, jako nebude pokračovat, že jo. No, takže jsme to prostě zkusili a byli jsme asi 1,5 roku na dálku, no. Jakože, a jezdila jsi za ním? Jo, my jsme se střídali jako po měsíci třeba, ale nejdýl, co jsme se neviděli vyloženě, tak bylo 5,5 měsíců, no. To byl jako fakt jako... A plánovali jsi nějak budoucnost, že třeba ty půjdeš jako bydlet za ním, nebo on půjde bydlet sem? No to jsme řešili furt, akorát, že já jsem do Ameriky strašně nechtěla. Jako já jsem tam právě byla na studiu, mezi tím, co jsme byli spolu, tak jsem chtěla jako zkusit jenom jako výměnný pobyt. Byla jsem v New Yorku, on je úplně jinde, on je v Jižní Karolíně. Takovej hodně country, Buranov, bych řekla. Ale hrozně se mi to tam nelíbilo, no. Jakože musím říct, že já bych tam šla na dovolenou, to je úplně něco jiného. Klidně bych to procestovala za 2 měsíce nebo něco takového, ale žít absolutně ne. Prostě mě to jakoby nesedí strašně nevím, jak to tam ta jako... natura tam. No, jak to tam jako funguje celkově a hlavně v New Yorku, jakoby, jak fungují ty lidi. Jako, já jsem vůbec nečekala, že budu mít takový kulturní šok. Třeba. Vůbec. Jakože, protože člověk si řekne, jako my jsme taky hodně jakoby ovlivněný tím západem, že jo. A prostě koukáme na americké filmy, seriály, všechno, ale dostala jsem fakt jako úplně facku tím, jako tou kulturou, no. Co tam jako tě nejvíc překvapilo? Asi ty lidi, fakt jako jak se chovají, že oni hrozně jako neumí řešit konflikt, mi přijde, a jsou hrozně takový povrchní, jakoby, že já nevím, jak to mám vysvětlit, jakože prostě oni jsou strašně, já nechci říct falešný, ale jsou hrozně naučený být furt milí. Oni už to mají prostě naučený, že to je povinnost, protože tam člověk nesmí udělat nic špatně, že jo. Tam prostě může člověk soudit každého za všechno. Takže oni už jsou naučený prostě bejt na všechny milí, i když nechtějí bejt. Jo, chápu. Takže jakoby nechci říct úplně jako falešný, ale oni prostě... Přijde to nepřirozený. Jo, prostě jsou naučený takhle jako fungovat. A mně se to prostě nelíbilo. Nebo prostě mi to přišlo hrozně proti srsti, protože v České republice to je úplně naopak. Prostě. No, chápu, no. Tady prostě jako, se na tebe ženská podívá úplně z patra, ty si říkáš, sakra, co se udělalo Libě. Jakože tady, když někdo má špatný den, tak to víte. Takže chápu, proč tam jakoby nechtěla žít. A jak prosím tě tvýho přítele přijala tvoje rodina? No. Protože Černoch, že jo? Jakoby, žiješ v Česku a přivedeš si domů Černocha. Jako já si myslím, že já jsem úplně posunula tu laťku. Jakože, protože pro vietnamský rodiče už je těžký podle mě přijmout Čecha, si myslím. Jakože je to těžší, protože oni rádi jsou, jakože aby byli Vietnamci nebo prostě spolu kulturně, jako na druhou stranu. Ty jsi jedináček, promiň, že ti do toho? Ne, nejsem. Mám 2 starší sourozence, ale oni jsou napůl Slováci. Jo, a mám od jiný mamky. Aha, ok. Jo. A pak mám mladší ségru a to je naše, jakože moje mamka. Jo, dobře, tak jo, tak fajn. Takže možná proto je to možná víc jako akceptovatelný, protože můj táta měl v minulosti Slovenku. Ale zpátky k tomu, že si myslím, že prostě oni chtějí udržet tu kulturu. Myslí si, že si mezi sebou taky budou i víc rozumět asi, ale podle mě tím, jak vyrůstáme my jako druhá generace tady, tak už nejsme čistě jenom jako vietnamská kultura, ale jsme hodně mix. A takže moje rodiče jako byli v šoku hodně. Já jsem ten vztah tajila rok před rodičema i před sociálníma sítěma úplně, prostě jsem to držela fakt jako pod pokličkou a
než se přestěhoval právě sem, tak jsem řekla, OK, it's time, musím ho představit rodičům. A samozřejmě mamky vždycky ví všechno, takže ona tušila, že jako někdo existuje a jako nebyli z toho nadšený, co si budem. Nebyli z toho nadšený, podle mě, když jsem se s ním rozešla, tak táta tajně slavil. Jo, no jasně, jakože takhle, nikdy na něj nebyli hnusný. To jako vůbec. Nikdy na něj nebyli jako zlý nebo něco. Ale tajně si přáli, že to třeba někdy skončí. Že to prostě nebude úplně ten finální mladistá nerozvážnost. Přesně tak, přesně tak. Mamka mi doteď furt říká, já jsem to věděla, že to nevydrží, to nevadí, já jsem to tušila. To chceš slyšet úplně. A právě já si myslím, že jsem to nastavila už tak vysoko tu laťku, že nic nepřekvapí. Že Čech by byl úplně skvělej. Že oni už ani Vietnamce nechtějí. Oni aspoň Čecha, prosím. Prostě nějakýho úspěšnýho Čecha si najde a takhle. A říkám, jo. Já vím, že se to teď třeba asi nehodí, ale víš, jak by vypadaly ty děťátka hezky. No ale fakt. Ale jo, to bylo jako, to taky všichni říkali vždycky, že ty děti by byly úplně nádherný. Jo, no, to by bylo, i co by to vlastně bylo? Zambie, myslím, že se to jmenuje. Ne. Jo. Protože mulat je... Ano, bílej s černochem. Mm-hmm. A myslím, že Zambie je právě Aziat s černochem. Hustý, jsem ještě neviděla snad dítě jako takhle. Osobně taky ne. Tak, ne, že? Ne, osobně ne. Určitě. Na sociálních sítích jo, ale jakoby osobně taky ne. Ale vím, že jsou krásný ty děti, no. Jo, nevadí. Ale jako takhle, já si myslím, že se to fakt posunula, protože já jsem měla, první 2 kluky byli Vietnamci a pak jsem měla už jako cizince jako Bulhara a pak jsem to ještě dala o stupeň vejš a měla jsem Černocha, takže moje rodiče měli Češi ti nejsou dobrý, nebo co? Jako nevím, nikdy jsme se nějak... To ani ne, jako prostě nikdo se nějak nenašel, no, nevím. A proč jste se rozešli? Hele, asi musím říct, že fakt ten kulturní rozdíl, což jsem jako nečekala. My jsme se jako nerozuměli už prostě asi v těch cílech, co jsme chtěli jako v životě a on to tady už moc jako nedával, moc se jsem přestěhoval kvůli mě, což já si extrémně vážím, jako obrovský krok, ale myslím si, že nečekal, jaký to tady bude. Jakože, nevím, prostě to nevyšlo, no. Chápu. A jak přijali vlastně ta rodina tebe? Tam je to asi jako lepší. Tam to bylo skvělý. Ježišmarja, jako já milovala jeho rodinu. Fakt, jako jeho rodina byla úplně úžasná. Jak rodiče, babička, ježišmarja, teta, furt se na mě ptali a tak. Jakože fakt jako nemůžu říct, že jako ten vztah byl nějaký fakt jako špatný, to jako vůbec, ale prostě občas to nevyjde, no. Tak jsme se bavili o tom, že tví rodiče uměli mluvit česky, takže si nemusela nic překládat, tak vlastně ve škole ty jsi se bavila hlavně s vietnamskými dětma nebo s českýma? To by mě zajímalo. Ono je právě hrozně zajímavý to, že na základce třeba, tak jsem měla jenom 1 holku v ročníku, která byla Vietnamka další. Prostě dál Vietnamci už nebyli. Jakože já jsem prostě podle mě ještě byla v té starší generaci, dejme tomu, která neměla tolik Vietnamců jakoby kolem a vím, že už pak třeba pár roků jakože níž vlastně, ty mladší, tak už bylo plno tříd Vietnamců prostě. To bylo úplně pro mě taky jako šok, protože já jsem neměla tolik jako Vietnamců kolem sebe. A pak až na střední jsem měla, myslím, že v ročníku asi 7 holek Vietnamek a 3 Vietnamce kluky a to pro mě byl taky jakoby nezvyk. A bavila jsem se s nima, to jo, ale taky vím, že jsem byla hodně jiná. Že vlastně jsem byla fakt jako asi jak ty moje rodiče umí česky a prostě jsem vyrůstala i hodně s tetou českou. To jsou prostě taky jako chůvy, dejme tomu, aby vietnamský děti se naučily česky a tu kulturu jakoby pojali, takže jsem jakoby s ní hodně vyrůstala, takže jsem hodně počeštila, jakoby v porovnání třeba s ostatníma vietnamskýma dětma mýho věku a prostě jsem moc jakoby nezapadala. Takže jsem nezapadala ani jakoby k Vietnamcům, ani moc jakoby k Čechům. Takže to bylo takové jako
Smáli se ti třeba jako ve škole za to, že jsi Vietnamka? Protože když jsi byla jedna z těch jako jediných nebo prvních. No na základce určitě. No 100%. Ježišmarja, moje mámka mi vzala do školy, mi uvařila, co to bylo? Soj, což je lepková rýže s burákama, jsem to zrovna měla. Fakt jako nejmíň aromatický jídlo, co si dokážete představit asi z vietnamské kultury. A úplně mě za to šikanovali. Extrémně. Já si to pamatuju jako do dneška, že ježíš, fuj, to vypadá ošklivě, prostě nevím co. Jako extrém. A abych přinesla třeba závitky, to taky bylo úplně extrém. Jakože v dnešní době to je úplně něco jiného. To je úplně opak. Prostě asijský trendy, asijský jídlo je úplně jako, to lidi milujou. Ale prostě fakt třeba před těma 10-15 lety to byl úplně jako horor. To bylo všechno čínský jídlo samozřejmě, že jo? Bylo a takhle, ale jako abych to vzala do školy, tyjo, to vůbec. To já jsem vždycky mámě řekla, prosím, namaž mi rohlík s máslem. Prosím, nedávej mi nic vietnamského. Tak to mě mrzí, no. A jako učitele v pohodě, ne, potom? Nevím. Já nevím, jakože podle mě já jsem nebyla dobrý student, takže to nemůžu vůbec jako otočit na to, že by to bylo něco jako spojeného s tím, že jsem byla Vietnamka. Já jsem byla prostě... Sígr. Já jsem byla hrozný student, no. Jak to? Co jsi dělala? Já jsem hrozně, jakoby podle toho, co jsi asi jako poznala, tak já jsem brutálně ukecaná. Takže já jsem nezavřela prostě tu pusu. Nikdy. Musela jsi sedět sama třeba. Ale oni mě posadili všude. To nešlo. Já jsem byla úplně v první lavici, vyprostřed, v posledním, někde v rohu tamhle. To nepomohlo. Já jsem kecala všude, já jsem byla fakt hrozná. A jak já ti říkám, jak jsme mu říkali? Rodinný schůzky? No, rodičovský schůzky. Peklo pro mě to bylo. To bylo pro mě... Protože Vietnamci potřebují pro ty jako děti musí být jako ty excelentní, jo, že jo? A já jsem doma už seděla s tím, že no tak to je fajn. Táta přišel domů úplně naštvaný, protože každý třídní schůzky byly úplně stejný. Že hrozně moc kecám, že jsem nevychovaná, nevím prostě. Já jsem prostě jenom hodně mluvila, no. Já jsem prostě nezavřela pusu a to prostě tam, to se nesmí, že jo. Ale teďka si říkám, že vlastně to je moje práce, takže dobrý. OK, to je pravda, no. Ty vlastně, když jsme se k tomu dostali, kdy jsi začal natáčet na sociální sítě? 2021, na začátku roku. A to byl TikTok nebo něco jiného? TikTok. Začala jsem TikTokem. Já jsem vlastně chtěla být hrozně youtuberka, to byl úplně můj sen. Prostě, když jsem jako malá koukala na zahraniční youtuberky, třeba ve 13, a úplně jsem si říkala, to je sen. Taky bych chtěla otevírat PR balíčky, prostě, co vychodí domů a prostě nevím, hrozně se mi to líbilo takhle jako sdílet svůj život a řekla jsem si paradoxně, že musím začít i na TikToku, i když jsem ho v té chvíli hrozně nenáviděla. Já jsem prostě neměla ráda TikTok a hrozně jsem jako si ho nechtěla stahovat, ale řekla jsem si, jestli prostě chci být ta správná youtuberka, tak začnu na TikToku a pak mě to úplně pohltilo. Mě to strašně začalo bavit. Úplně jsem začala samozřejmě na tanečkách, že jo. Tanečky jsem dělala, filtry, co tam byly. To byly taky ty různý trendy. No, přesně tak. A já jsem vlastně původně chtěla začít v angličtině tvořit, protože jsem jakoby konzumovala hodně, jako, nebo furt doteď konzumuju hodně americký content, takže jsem prostě to chtěla zkusit v angličtině, ale to tady moc jako nefunguje, takže jsem nějak přepla na češtinu a bouchlo to. Prostě úplně... No to je dobře možná, že ta čeština, protože zrovna v ten rok, já začala 2019 a vlastně to bylo takový to, že tam bylo jenom 30 tvůrců, kteří se všem ukazovali dokola, protože na TikToku prostě toho tolik nebylo, jako je teď, že jo. No to určitě. A 21, tak jsem si 100% jistá, že už těch tvůrců bylo třeba, dejme tomu, 70. Ale pořád nebylo to tak přehlcený, jako to. Kdyby si natáčela jako v angličtině, tak si nemyslím, že úplně by tě to tak jako vystřelilo. No 100%. Protože vlastně už Američani, že jo, byli úplně dál. Přesně, tam byla ta Charli D'Amelio a tady ty a to už jako a v Česku to prostě jako bylo ještě v plenkách a to ještě nikdo nevěděl, co s tím TikTokem bude, že jo. Určitě, no. Vlastně ono bylo předtím to musically, že jo, pravda. To jsi měla taky? Ne, to já jsem přesně jakoby na konci roku 2019 jsem začala na tom TikToku a to už bylo chvilka.
teprve. Proto říkám, jakoby, že tam bylo nějakých jako 30 tvůrců, že to fakt jako začínalo. To musical jsem neměla. A stala jsem si TikTok a právě taky jsem si říkala úplně, tak to bych taky mohla natáčet tady ty trendy a tohle. To jste taky jako vyzkoušela. A to je hustý, mě zajímá, jako, jak ty jsi z tomu dostala, že ty jsi vlastně pracovala jako učitelka. No, protože vlastně on byl covid a on se zavřeli všechny školy někdy v listopadu. A on jako nikdo nevěděl, co bude. A já prostě jako jsem konzumovala, že jo, buď novinky CZ, nebo prostě Hamáčka v červeném svetru v televizi, anebo prostě TikTok, že jo, který byl jako novinkou. Takže prostě jsem to scrollovala, že jo. A různý ty trendy a takovýhle věci začaly taky ty trendy, jako že se někdo jakože napije a skončí to, byl to katlíže třeba na horách, nebo něco takového. Jo, ty transitions, no. A právě to jsem si říkala, tak to bych mohla dělat jako učitelka, že opravuju testy, víš, nebo něco prostě taky mě to napadalo jako to předávat vlastně na ten učitelský content. To jsem si říkala, tak to zkusím, první video, boom, 600 000, druhý video, boom, 300 000 a já říkám, ty vole, hustý, že to takhle jako, a taky jsem měla štěstí, jak říkám, protože tam fakt bylo třeba jenom 30 tvůrců. A z toho tam byla vlastně jenom jedna učitelka a to byla Klára. A jsem si říkala, hej, tak já jdu do toho taky prostě, víš, fakt, že jo. Hustý. Ale to je super, to je jako fakt hustý, že člověk fakt může takhle, jako teď je to těžký, si myslím. To určitě, teď je to mnohem těžší. Ještě byl Clubhouse. Jo, během covidu. Jo. Jak se lidi volali, nebo přidávali těch různých. Jo. No a to skončilo, no. To bylo hodně jako chvilkový, no. Ale, no jako a na YouTube si potom, promiň, že skáču, a na YouTube si potom začala až později? Později, protože já jsem si to stříhala sama a já to nedávám lidi. Já nevím, jak to děláte. Vy, co si to stříháte, vás, co to baví, obdivuju to extrémně, protože já jsem zkoušela stříhat YouTube videa a pak jsem měla vždycky rok pauzu, no. Protože já jsem stříhala jedno video třeba 12 hodin a chtěla jsem ten počítač hodit z okna. Takže máš střihače. Jo, mám editorku, vlastně holku a miluji, nejlepší. Vůbec nevím, co bych bez ní dělala, protože já jako, to není jako, že bych si to nedokázala sestříhat, ale tolik času nad tím jako já bych zešílela, podle mě, kdybych prostě seděla 12 hodin takhle u toho monitoru. No ty jsi vlastně ve svých videích veškerých taková jako kamarádka pro ty sledující. Tak a ty si vlastně i dotýkáš se témat, který se třeba ostatní lidi bojejí. Třeba, jaký je třeba dospívání v dnešní době a takovýhle věci. Tak jako by mě zajímalo prostě, kde na ty témata chodíš, jakože jsi taky deep talky občas tam máš. Vždycky si bylo, pojďte se najíst se mnou, to si ještě pamatuju. A tam si řešila občas, víš, takový ty věci. Jo, to asi jo, no, jako já nevím, jako já to ani neberu, že bych otevírala nějaký deep talk, o kterém lidi jako nechtějí mluvit, jako já hodně čerpám jako od sebe, nebo jakoby, co já jsem zažila, co prostě to a přijde mi, že je hrozně hezký vždycky vidět někoho, kdo to má stejně. Nebo prostě já, když fakt jako koukám na ty tvůrce jako v zahraničí, tak prostě, když se dokážu do někoho vžít, tak se cítím úplně seen, jakože, oh my God, já v tom nejsem sama. A takhle. A prostě mám takový ten pocit, že jako, že já nevím, že jsem jako vyslyšená úplně a tak jsem asi začala jakoby taky a hrozně mě baví vlastně motivovat lidi. Já jsem prostě ráda, že ten člověk jako se chce naučit něco nového. Já nevím, já jsem v tomhle taková zvláštní. Já dělám kolem sebe jako mezi rodinou mojí a kamarádama hroznýho terapeuta bez licence, ale hrozně mě baví jakoby pomáhat lidem vlastně tímhle způsobem. Jakože třeba mě hrozně bavila psychologie, ale nedokázala bych ji asi úplně jako praktikovat. Že to je jako fakt hodně heavy práce a hodně náročná jako na mentalitu a všechno. A protože ty vlastně jenom posloucháš lidi, kteří na tebe valí problémy. Přesně. Že? A jakoby já mám kolem sebe určitý počet lidí a už na mě to je jakoby to je můj limit. Jakože já už bych nemohla jako přibírat nový klienty třeba nebo něco takového. Že to je fakt jako hodně náročná práce jako mentálně. Ale řekla jsem si, že když už můžu pomoct takhle jakoby třeba veřejně, že to není jako osobní přímo, ale můžu nějak trošku jako třeba dát nějakou radu, tak
jako moc ráda, protože mě taky někdo tu radu musel dát, abych se jako někam dostala, že jo. Že vlastně mě třeba mega pomohly terapie a vím, že to bylo jako hodně dlouho tabu jako téma, že třeba moje rodiče mě v tom jako úplně nepodporovali. No, ty Vietnamci si vůbec neberou servítky. Ty ti řeknou, jsi tlustá, jsi přibrala. Jo, to mě říkali furt. No. Jo, jasně. A ještě prostě dřív, než ti řeknou ahoj, tak ti řeknou tohle. Jo, nezhubla si, nebo trošku si přibrala, měla bys jít do fitka, nebo takhle něco, ale právě prostě oni nechápali, jakože proč ty problémy neřeším v rodině, ale prostě občas ty problémy nemůžeš řešit s někým prostě blízkým, že to chceš řešit prostě s někým objektivním prostě a takhle. Takže jsem šla na ty terapie a úplně mi to změnilo život. Jako je fakt jako, že jo, proto to hrozně všem cpu, jakoby hrozně, takže jsem to chtěla jakoby říct ostatním, ať chodí na ty terapie, že to je skvělý, že prostě tohle všechno. Takže zrovna zítra mám sezení s terapeutkou. Tak držím palce. Online teda, jako, protože to je pro mě jako příjemnější být vlastně doma přesně, než někde. A byla jsi někdy jako na prvním třeba sezení? Byla. Osobním? Byla. Tě jako nacítil třeba? Ne, to ne. Byla jsem plně u někoho jiného tenkrát, ale prostě nebylo mi to úplně příjemný. Pořád jsem se cítila jako... Jako, že jsi radši doma v komfortu. Jo, prostě. Přesně tak. A jako, jako docela bojuju poslední dobou s agorafobií, což je vlastně jakoby strach z otevřených prostorů, kde je hodně lidí. Třeba mám fakt jakoby problém, třeba když jdu s košíkem plným nákupu, jako teď už je to lepší, už jsem s ním pracovala, tenkrát to bylo šílen, třeba 2 roky zpátky. To bylo crazy, že vlastně jsem byla s košíkem a bylo tam strašně moc lidí kolem mě a prostě najednou se mi to celý zužovalo a prostě jsem měla pocit, že omdlím, že prostě se mi něco jako stane. Takže jsi měla úzkosti? Úzkosti z toho, že prostě tam strašně moc lidí, nebo když třeba čekám ve frontě, tak jakoby, a že teď nemůžu, jako situace, kde nemůžu uniknout nikam. Takže já jsem byla schopná ten košík celý tam nechat prostě, utíkat na parkoviště do auta, zavřít se a tam byl klid a tam to ze mě spadlo. Že jakože najednou jsem sama v autě prostě a nikdo už jakoby na mě se nedívá, nikdo prostě kolem mě není. A to se muselo nějak jako vytvořit, ale ne? Vytvořilo jako se covidem, nebo? Asi jo, nejspíš, protože já jsem to dřív neměla, já jsem byla extrovert jako blázen a najednou prostě takhle se to switchlo a jsem introvertem, doteď, jakoby. A já jsem na to brala i nějaký léky a pak jsem je vysadila, protože jsem otěhotněla se synem, nebo jako já jsem syna, ale teď neberu léky a snažím se to jakoby právě těma psychoterapiema, prostě ne psychologem, ale psychoterapiema prostě jako řešit a je to jakoby lepší mnohonásobně, ale přesně jak říkáš, jako jestli tady někdo je, když má takovýhle problémy nebo něco vůbec jako otevřeně o tom mluvit s někým, je fakt jako normální a nebát se prostě, protože i já prostě měla jako tyhle ty stavy, anebo na nechtech sedět někde, prostě situace, kde nemůžeš odejít jen tak, kdy se ti zachce. Je tak víš, jako že prostě... Že tam prostě musíš sedět. Ano. A že nemůžeš jako kdykoliv, a mě bylo na omdlení, že teď tady omdlím a co se o mě budou prostě říkat ty lidi, že tady omdlím. To je těžký, no. A se mi to prostě nějak jako vyto, takže to chápu. Ale když se jako vrátím k té motivaci, co jsi říkala, že vlastně ráda motivuješ ty lidi takhle veřejně, ty jsi zhubla. Když už jsme teda jako u toho. Jo, no. Tak chci otevřít tohle téma trošičku, protože já taky jsem zhubla samozřejmě, ale jakože ty jsi hodně i rozzářila. Neříkám jako, že jsi předtím nezářila, ale vlastně spoustu holek se v tobě jako zhlíželo a co jsem koukala, ty komentáře četla, jakoby, tobě to hrozně sluší, ty jsi úplně krásná, to já bych chtěla taky a to. Tak mi řekni tu cestu vlastně celkově toho. Ale prosím tě, mně právě přijde jako takový, že jsem vlastně chtěla podotknout i témata, že lidi často jako říkají, že hodně podporují tu sebelásku, vlastně sebepřijetí a to, jak mám, tak, že miluju sebe taková, jaká jsem. Tak proč jsem vlastně hubla, že jo? A to vysvětlení, jakoby, to je hrozně vlastně jednoduchý, jako ten člověk se má tak rád, nebo prostě chce mít natolik rád, že vlastně už to jde ruku v ruce s tím, že hubne. Že vlastně já, když jsem třeba byla větší, já jsem zhubla asi, já nevím, 12-15 kilo, něco takového, ale jakoby je mi to nějak docela jedno. Jako já se cítím prostě dobře ve svém těle teď a vlastně jsem se cítila dobře ve svém těle i tehdy. A upřímně
abych řekla pravdu, já jsem se vůbec necítila v té době velká. Já jsem to vůbec neviděla. Jako teďka, když se podívám zpětně, tak vidím ten obrovský rozdíl, jo. Já mám to stejný. Ale já jsem v té době vůbec jsem netušila, že jsem byla takhle jako velká. To vidíš i mozek to nevnímá, i když jakoby zhubneš třeba, tak se pořád nevidíš pořádně, až když to fakt jako vidíš třeba na telefonu. Jo, vedle sebe prostě. Jo, a nebo když si máš oblečení. Jo, taky. Třeba já jsem si řekla, OK, nosím L-ka v pohodě, jakože prostě to mi sedí. Že jsem nikdy neřešila, jakože oh my God, L, to je strašný, nebo něco takového. A já si myslím, že jakoby, neříkám, že jsem to dělala všechno správně, to ne, ale jako to bylo podle mě ta sebeláska v tom, že samozřejmě člověk má sebelásku nebo se učí mít se rád, ale nikdy to není dokonalý. Jako samozřejmě jsem tu sebelásku mohla zlepšit, jo. A měla jsem se ráda natolik, že jsem právě po tom rozchodu, to byl takový můj jakoby breaking point, že jsem v tom vztahu hodně jakoby na sebe zapomněla právě. A když jsem se rozešla, tak tam byla právě ta moje jakoby stopka a řekla jsem si OK, teď se fakt jdu o sebe starat. Ale někteří možná koukali na můj YouTube, já jsem začala takový ten 75 hard challenge, kde prostě je to hrozně nezdravá challenge, jakoby extrémně. Je to prostě, že 75 dní v kuse musíte cvičit 2x denně. Každý den. 45 minut a jedno z toho musí být venku. Nezáleží na tom, jestli se máte špatně, jestli jste nemocný, jestli prší nebo něco. Prostě jedete bomby. Musíte pít, myslím, že 3 litry vody denně, musíte číst 10 stránek knížky. Prostě hrozně moc challenge vymýšlí. Je to prostě, je toho strašně moc a proto je to 75 hard. Rozhodně to není udržitelný. No to ne, no. Já jsem to ani nedokončila. Já myslím, že jsem skončila nějak u dní 54 a to už bylo fakt jako extrém. Ale hrozně mě to naučilo tu sebedisciplínu. A to bylo jako věc, kterou já jsem se chtěla naučit. Jakoby já jsem se chtěla naučit mít zase automatický, že se o sebe starám. Mm-hmm. Že vlastně jsem chtěla si zase vařit, chtěla jsem se zase hejbat a vlastně v mý hlavě ani nebyl ten primární cíl zhubnout. Takhle, samozřejmě. Nejsem úplně delusional a věděla jsem, že zhubnu, jo. Že to prostě k tomu patří. Ale fakt jakoby největší cíl pro mě byla taková ta mentální stabilita, abych prostě měla tu disciplínu vlastně něco dělat pravidelně. Třeba ten pohyb, nebo prostě dělat těžké věci, vycházet z té komfortní zóny. No každý to má jakoby jinak. Někdo to potřebuje samozřejmě takhle těžce, jakoby, a někdo prostě, někomu to stačí fakt jako 2x týdně do fitka a čus. No ne, ale já teďka třeba chodím 3x týdně a úplně mi to stačí. To je jakoby lepší. To je ten nejlepší varianta. Jo. Že člověk, který si myslí, že třeba ne, ty si potřeba tu disciplínu, ale člověk, který jakoby se snaží nějakým způsobem zhubnout, tak si myslí, že cvičit každý den prostě musíš. Ne, nemusíš prostě. Stačí fakt jako 2x týdně mít nějaký ten režim, jít do toho fitka a prostě kalorický deficit a to úplně stačí. Jako ono je nejdůležitější prostě ta konzistence. Mm-hmm. Jako úplně ve všem, celkově v životě prostě je nejdůležitější dělat všechno pravidelně a prostě člověk s tím hubnutím vždycky to chce všechno rychle a hned, že jo. To nejde, no. Mě to trvalo 1.25 roku. Já jsem to měla jako takhle. Mně to šlo rychle dolů, protože jsem šla fakt z nulového pohybu, nulová strava, prostě jako hrozná strava a začala jsem chodit. Jakože já vám říkám, nejlepší věc, 10 000 kroků denně. Ano, to dělám já. To je prostě úplný základ a to mi pomohlo nejvíc, ale i mentálně strašně jako. A no kardiovaskulární systém se ti jakoby probudí, tím pádem se ti prokrvuje i jakoby hlava, mozek, jakoby odpočineš si u toho, zároveň prostě to tělo jakoby, je to nejpřirozenější pohyb, že jo? Tak ono je hrozně těžký to říct, ale je důležitý se nesoustředit jenom na to zhubnout. Což ale je ten pohyb na zdraví. No, jo. Čím jsem starší, tím si to víc uvědomuji, jak je pohyb strašně důležitý na to zdraví. Že třeba jako i když se protoju a takhle, tak je důležitý, abych věděla, jak správně zvednout tašky jako z nákupu, jo. Mm-hmm. Jakože člověk, prostě když jsme mladí, tak nám to je úplně jedno, že jo. Prostě vůbec neřešíš. Spíš klidně na zemi, jak jestli tě bolej záda. No, prostě vůbec neřešíš, jakoby, co jak děláš, jestli máš pohyb nebo ne. Že ten pohyb vlastně děláš jenom kvůli vnějšímu looku, nebo prostě jak vypadáš. Ale jako ten pohyb on je fakt důležitý. Prostě proto, jak fungujete denodenně, že třeba, když dlouho stojím, tak mě bolej záda. To je hrozný, jo. Jakože to je fakt jako to, anebo že prostě vyjdete 5 pater a jste úplně jako zadejchaný, jo. Tak prostě
Je důležitý prostě brát to tělo, že to je továrna, kterou prostě, co jí dáš, tak to ona ti jako vydá, že jo. A jestli budeš hulit 10 denně, tak prostě potom ty schody budeš jako zadejchaný jako dát. Jestli si dáš prostě hodně bílkovin, tak prostě budeš mít víc energie, asi sacharidů, že jo. Takže budeš mít víc energie, víc to jakoby vydáš a to. Já se snažím jako, aby mě to úplně neskonzumovalo, jako aby mě to úplně nepohltilo, protože to je taky jakoby, ten balans prostě je hrozně těžký. Je tam tenká hranice tomu jakoby mít tu poruchu příjmu potravy. Jo, je to hrozně těžký udělat to zdravě. Jo. Jakoby, protože podle mě to máme strašně sugerovaný v té hlavě, že ten pohyb patří k tomu, aby člověk zhubnul. A celkově my ženský. Ten tlak společnosti. Já jsem dřív jako měla právě poruchu příjmu potravy, myslím, že nějak 19. Já jsem měla i takovou tu obsesi s tím cvičením. To bylo ještě během toho covidu taky. A před covidem. Já jsem měla právě přítele, který byl prostě takový ten fitnessák, že jo, takže on byl ve fitku 5 hodin denně. To bylo fakt nezdravý. On byl fakt magor. Jako on byl úplně, že šel přes tu bolest, že prostě ho bolely lokty, bolely ho kolena a prostě vzal si třeba aspirin a šel do fitka. Prostě fakt to bylo nezdravý a já jsem ho měla prostě vedle sebe, že jo. Takže já jsem každý den strávila v kuchyni 5 hodin, abych si navážela všechno na gram. Krabičky. A prostě dělala jsem to takhle třeba 3/4 roku a mentálně mě to úplně zabilo. Protože já jsem nesnášela jídlo už pak. Já jsem fakt nenáviděla. Já jsem nesnášela kuřecí maso a vajíčka. Protože prostě to byla přesně taková ta přísná dieta, kdy jsem ani se nesocializovala, protože jsem nechodila ven na ty jídla, že jo. Takže prostě to bylo fakt jako hrozně nezdravý. A já si myslím, že ten vesmír, nebo to moje tělo řeklo stop. A já jsem měla úraz ve fitku. Já jsem si posunula bederní obratel. Naštěstí se to nedotklo míchy nic a to bylo právě, já jsem byla dřív takováhle a chodila jsem 5krát týdně do fitka, prostě měla jsem přísnou stravu, všechno a najednou jsem neměla fitko, že jo, protože měla zranění, chodila jsem na fyzio maximálně, takže jsem si říkala, oh my God, já mám volnost, já nemusím jíst zdravě, takže jsem se strašně jako rozežrala, no, protože jsem tam neměla takovou tu, že musím. Že když už chodím do fitka, tak jako musíš, jo, ale když už nemusíš chodit do fitka, tak nemusíš nic. Takže jsem se strašně jakoby rozežrala a za prvních půl roku jsem přibyla asi 15 kilo, což je fakt jako rychlé. A já jsem byla dřív fakt jako drobounka, že mi to šlo jenom do břicha maximálně, že jsem měla jako hubený nohy a ruce. A teďka už to přešlo, jako že mi to šlo i do rukou a do nohou. A jak jsem měla to trauma, tak jsem hrozně se nechtěla vracet do fitka, že mi to nikdy nevydrželo. Mě to vždycky vydrželo třeba měsíc a pak zase 3 měsíce nic. To proto si začala i tu challenge potom? Takový ten jojo efekt. No já jsem právě začala challenge bez fitka. Já jsem i v YouTube videích řekla, do fitka mě nikdo nedostane. A začala jsem tím, že jsem chodila na pilates, na spinning, prostě chodila jsem běhat venku. Já jsem se prostě fakt vyhýbala tomu fitku obloukem prostě, jo. Ale pak jsem si řekla, OK, tak jo, moje cíle se změnily trošku. Že prostě nechcete být jenom hubený, chcete mít nějakou sílu, prostě chcete mít svaly, přesně tak. Takže si říkám, OK, dobře, musím prostě jít do toho fitka. Takže, než jsem vůbec se přihlásila do nějakého fitka, tak jsem projela všechny trenéry. A prostě jsem si nejdřív našla trenéra. A první den, co jsem šla do fitka, tak už jsem měla trénink s trenérem. To jo, tak to je dobře, aspoň, že takhle víš, že prostě si člověk našla tu jako cestu zpátky. Prostě. Jo. A prostě jsem i hrozně ráda za tu trenérku, protože ona je taková jako, teď už jsem jako komfy v tom fitku a takhle je mi prostě pohodlně, ale prostě jsou dny vždycky, když se cítíte blbě nebo nafoukle, nebo prostě to a ona vůbec neřeš ostatní, seš tady jenom se mnou, prostě vůbec se nekoukej na ostatní, nikoho to nezajímá, ty tak jakože prostě jako hezky, jakože říká, jako jsme tady jenom spolu. Teďka ty jdeš jako makat na sobě. Takže to je jako takový hrozně hezký, že máš někoho, o koho se můžeš jako opřít, než tam prostě lítat ztracená jako v tom fitku, že jo. No když bych to shrnula, tak prostě fakt jako, že pro ty z vás, kteří třeba chcete nějakým způsobem zhubnout, tak důležitá je prostě lepší strava, 100%. Kalorický deficit, stačí 2krát týdně do fitka, úplně stačí a každý den minimálně 10 000 kroků denně prostě. Klidně začít jenom chodit. Jo, přesně. Do toho fitka může jít klidně později. Přesně. Jako. Takže asi takhle bych to jakoby shrnula. Když se vrátím zpátky ke škole. Pardon. Mám tady testík pro tebe. Ježišmarja. Jo. 1, 2, 3, 4, 5 předmětů.
No. Byla jsi dobrý student, tak ty máš za sebou i vysokou školu, jsi bakalářka, ne? Jo, to neznamená nic, podle mě. Jako takhle, já jsem byla šprt třeba do střední. A pak od střední už jsem na to kašlala. A jsem taky ten klasický Vietnamec, co byl dobrý v matematice. Ale zase ty ostatní předměty. Jak to, že ty Vietnamci pořád jsou dobrý v matematice? Já nevím. Ne, ale jakoby... Počítá peníze. Možná, ale to neplatí pro všechny. Já jsem měla právě na střední ty Vietnamky kámošky, kterým jsem jako psala ten test té matematiky. My jsme podváděli, no. Dobře. Tak jdeme na češtinu. Jo. Zkus mi nějak jako vysvětlit, co to je metafora. Ježiš, jak ono se tomu říkalo? Přirovnání nějaký, jakože prostě metafora je, že popíšeš prostě nějakou situaci přirovnáním k něčemu jinému, jakoby. Ale nevím, jak se řekne přesně ta definice už. Je to přenesené, jakoby... Jo, přenesený význam. No, pojmenování třeba, já nevím, moře lidí. Jo. Takže takhle. Dobrý, tak dám ti půl bodu. No. Když jsme u matematiky, když jsi říkala, že jsi byla dobrá v matematice, tak snad ti to půjde. Kolik je 15% z 200? Můj bože. Teďka to musím, no to bude chvíli trvat. Pojď. 15%, jo. Takže 5% je 10. 10% je 20. Takže 30. Výborně. Jo, výborně. No, skvělý. Z angličtiny. Jak se řekne, nebo jaký je minulý čas slovesa go? Went nebo gone. No, went. Jo. Super, to bylo taky jako easy. Fyzika. Jaká je jednotka rychlosti? A je zrychlení, že jo? Jednotka, ne jakože označení. Jo, takhle, aha. V čem se měří rychlost? Kilometr za hodinu? Ne, cože? Metr za sekundu? Jo. Takhle ty jo. Kilometr za hodinu, ne? Je to metr za sekundu. Dobře, takže dám si taky půl bodu, protože jsi tak ale jako poradila, jsi tak dobrý. Zeměpis, jaký je rozdíl mezi počasím a podnebím? Podnebí je dlouhodobější. Výborně. Hele, víš, co ti dám? Dám ti 1 mínus. Ježiši, tak to by rodiče měli možná i radost trošku. Ale jenom jako částečnou, protože tam je to mínus. Tak jako mě se třeba rodiče ptali na známky i na vysoký. Jo. To mě vůbec, od střední je to vůbec nezajímá. Jo, mě se ptali i na vysoký. Jako, dobrý, máš dobrý známky? A já, jo. A tam jenom to Z. Co to je Z? Jako, no. Tak to je fajn. Tak já ti moc děkuji, že jsi přijala pozvání semka do kabinetu a že jsi vlastně i divákům vlastně splnila sen, protože si tě neskutečně psali. Ježišmarja, to je tak hrozně hezký. Já děkuji moc, že jste si mě psali. Že tady můžu být taky a že jsem to tady vyzkoušela, že mám 1 mínus lidi. To je dobrý. Asi byla na koberečku v kabinetu, asi lepší, než jako přesně. V normálním kabinetu, bejt. To určitě, jako rozhodně takhle nemůžu sedět v kabinetu. Takže dobře čtěla ti říká, že se tady cítíš pohodlně, tak je to dobrý. Tak. Člověk si řekne, že právě když jdete do kabinetu, tak jdete, protože máte nějaký problém. Jo. Průser. A to je hustý, že vlastně, kdyby ten podcast trval ještě hodinu, tak Kimli je tady takhle. Já jsem tady měnila asi 40 póz, vám říkám. Já bych tady už podle mě byla jak na terapii. Prostě takhle bych se rozležela. To je hezký, tak mám radost. Já jsem taky moc ráda, že tady můžu být. Děkuji, že jste to dokoukali až sem. Nezapomeňte dolů do komentářů psát, koho byste tady chtěli vidět příště a pokud nemáte odběr, tak určitě ho prosím dejte, ať vám neuniknou další skvělé rozhovory. Mějte se krásně. Ahoj!